Vítejte u nového podcastu Plzeňského kraje. Příjemný poslech vám přeje Markéta Čekanová. Mým hostem je dnes žena, jejímž rukama prošly mimo jiné i svatební šaty Marie Terezie, restaurátorka textilu Helena Kastlová. Dobrý den. Dobrý den. Cítí člověk něco jako posvátnou úctu nebo posvátnou pokoru, když drží v rukou něco takového, jako jsou svatební šaty Marie Terezie? Je to úžasný pocit. Vlastně máte před sebou textilii, který se dotýkala Marie Terezie. A i ta úžasná technika, kterou ta tkanina byla provedena, protože jak je jí známo, tak manžel František Marie Terezie byl obchodník s drahými látkami. A vlastně pro Marie samozřejmě vybíral ty nejvzácnější, nejkrásnější. A když jsem vlastně restaurovala ty svatební šaty, oni už to nebyly svatební šaty, to už byla jenom ta textilie. Vlastně Marie Terezie ty svatební šaty věnovala klášteru, kde byla vychovávána. A ty z toho zhotovili pluviály a dalmatiky kněžský roucha. No a ta tkanina byla zhotovena z hedvábného rypsu a bohatě plastickou stříbrnou výšivkou vyšita. Byly na ní motivy rostlinný, prostě nádherný materiál. Vlastně do té doby se dochovalo to stříbro takřka nepoškozené a nezoxidované. Je to velká vzácnost, že se dochová to stříbro v tomhle stavu? Je to velká vzácnost a je vidět, že i v tom klášteře prostě tu textily uchovávali v dobrých podmínkách, že se to do dnešní doby zachovalo v tom stavu, jakým to bylo. Setkala jste se při své práci opravdu s látkami, které vyrobily textilky Františka Štěpána Lotrinského? Nesetkala, bohužel. Byla byste na ně zvědavá? Byla moc. Existují někde v nějakých muzeích někde dochované, anebo se z toho nic nezachovalo? Určitě jsou v muzeích dochované, protože to jsou vzácné textilie a nosili to významní většinou lidé. Ale konkrétně vám nepovím, nesetkala jsem se. Jaký nejstarší kousek jste kdy vůbec restaurovala? Tak nejstarší kousek to byly koptské textilie tady ze Západočeského muzea v Plzni. Vlastně už to byla fragmentální podoba, takže se zajišťoval ten původní stav skeletáží na podklad, aby ty jednotlivá vlákna už negradovala a mechanicky nebyla poškozována. Takže to bylo jak staré? Třetí století našeho letopočtu. To už je opravdu hodně staré. Jak se stane, že se takhle vlastně v době křesťanství, ano, vzniku křesťanství. No. Jak se stane, že se takhle stará látka dochová, že někde nezetleje, nesežerou to moly? No, tyto textily, proto jsou to koptské, se vlastně dochovaly v hrobech. A nebyl tam vlastně světlo, vzduch. Takže jim to dělalo, prospívalo i dobře, ale přece jenom to tlení prostě způsobilo, že se to dochovalo pouze jenom ve fragmentech. Jak velké ty fragmenty byly? A co si pod tím máme představit? Je to 10x10 cm? Jsou to přesně tak. Jsou to vlastně kousky, útržky a jsou to ručně tkané textilie s vyobrazením figurálním i zvířecím. A i barevnost se krásně dochovala a jsou o velikosti tak maximálně 20x10 cm. Potom musíte asi mít na rukou rukavice, musíte být v plášti. Jaká hygienicko-bezpečnostní opatření musíte dodržet? Většinou se to dělá i v digestoři, abyste nedýchala s respirátorem, abyste nedýchala ten prach, který může být ještě nějak kontaminovaný. Jaké vůbec nejstarší textilie na světě existují? Co se dochovalo? Královna Kleopatra nebo ještě něco staršího? No jistě ve velkých muzeích, třeba v Anglii, tam je veliká sbírka egyptských vlastně artefaktů a vlastně ty tkaniny se dochovaly v sarkofázích a prostě úžasná taky záležitost. A člověk dneska obdivuje i tu jemnost toho plátna,
kterým i ty mumie byly omotány. A dodnes vlastně se neví, jakým způsobem byly tkány, že dokázaly takovou jemnost už tehdy utkat. Nedochovaly se žádný nástroje, tkací stroje, to všechno vlastně už bylo zničeno. Musíte při své práci hodně přemýšlet, jak třeba v dané době právě materiál vyráběli, jak ho barvili, jakou techniku nebo technologii používali, nebo už vlastně všechno za těch 40 let, co se té práci věnujete, to všechno víte a už vás nic nepřekvapí. Ale překvapí. Zrovna nyní pracuji na napoleonském praporu. Jsou vlastně jenom dva kousky na světě, takže my máme jeden kousek a druhý kousek je v Rakousku. A vlastně ty textilie jsou kolikrát malovaný hedvábí, temperou vaječnou a vlastně při dnešních průzkumech a technologiích, které dneska ty možnosti máme, tak se dá vlastně odhadnout nebo přesně určit složení barev, složení materiálu. Jo, a člověk jako pořád stále se učí, jak tehdy byly vynalézaví, že vlastně ty kombinace toho složení jak barev, tak těch textilí barvených, že to bylo s ohledem na šetrnost toho materiálu a dochovalo se to dodnes i v podstatě dobrém stavu i barevnosti. Vy máte ku pomoci nějaké chytré přístroje, které vám třeba dešifrují složení materiálu, složení barev, anebo to nejdřív projde někde odbornou expertízou a vy pak dostanete k tomu jenom manuál? Přesně tak. To posílám do Akademie věd v Praze paní doktorce Hradilové a tam je opravdu přístroj za 8 milionů, který vlastně rozpozná vazbu, tkaniny, pigmenty a hloubkový prostě průzkumy toho daného předmětu. Takže vy pak dostanete ten popis, co to je za materiál, z čeho byla vyrobená látka, z čeho byly vyrobené barvy, kterými to bylo barveno, z čeho jsou ty bavlnky, kterými to bylo vyšito, vy na to koukáte a říkáte, a co já s tím teď budu dělat. A nebo si s tím umíte se vším poradit a z těch současných surovin vyrobit to, co se používalo třeba před 300-500 lety? No tak v dnešní době už je takový trend, že vlastně ty textilie, ty originály dochované už se nedoplňují, už se opravdu jenom fixují. Čistí se šetrně, čistí se to v detergentech vlastně na přírodní bázi. Nejšetrnější je mydlice lékařská. Je to vlastně bylinka, která roste na louce, krásně taková fialovo-bílá. Určitě ji všichni znáte. A takže ta se vyvaří a obsahuje saponin a vlastně z toho vývaru v tom roztoku se čistí ty textilie vzácně. Takže určitě to nestrčíte do pračky, určitě to nevezmete nějakým kartáčkem, je to velmi pečlivá, precizní a milimetrová práce. Vlastně ty textilie se čistí v horizontální poloze, je na to speciální stůl upravený a vlastně jenom prosakováním houbičkou a ještě se musí i překrývat takovou tenkou látku, jako uhelenovou síť, aby se nerozpadly a jenom se to prostě promačkává ty textilie a vlastně ta špína padá dovnitř do toho stolu, kde potom se odsává vysavačem, vlastně se to potom vyleje a ten proces se opakuje několikrát za sebou, dokud ta textilie není opravdu čistá. A to je v případech, kdy ještě je dobrá kvalita, kdy je ta látka v dobré kondici, tak se to čištění provádí mokrou cestou, jak jsem říkala, ale všechno v destilované vodě tedy a za tuhle těch prostě jemných přípravků na přírodní bázi. A když potom se jedná o velmi křehkou prostě textili, která je lámavá, vysušená, tak se to vlastně jenom vysává přes gázu ten prach a nechá se to prostě jak to je, než aby člověk to zničil tím nevhodným způsobem čištění.
Stalo se vám to někdy, že jste něco zničila? Nesmí se to stát, nestalo, zaplať pánbu se to nestalo. A nikdy jste začínala, tak nikde žádná chybka se nevloudila? Tak vždycky jsem měla dobrýho rádce. Začínala jsem v době vlastně v 70. letech, kdy jsme současně začínali s paní doktorkou Drncovou, která je vlastně zaměstnankyní Národního památkového ústavu tady v Plzni. A s tou jsem vlastně konzultovala veškeré postupy, když jsem si nevěděla rady. A když ještě i ta nevěděla, tak jsem jela do Prahy za svými profesory a tam jsme vlastně dál zkoumali, jak postup prostě vyřešit. Máte strach, než poprvé položíte třeba ten tampon na tu čištěnou textíli, anebo už jste si jistá, že tahle cesta je dobrá, takže říkáte tak a jdeme na to? Musí člověk opravdu opatrně, třeba zkouším jenom na 2 centimetrech, co to udělá, ty látky, a potom, když vidím, když to uschne a vidím, že ta látka je v dobré kondici a vlastně i tím tamponováním ona jako změkne, ten prach, jak ji vysušoval celá staletí, tak vlastně jak se zbaví ta tkanina toho prachu, tak zvláční, objeví se i barevnost krásná, lesk, pružnost toho vlákna, tak to mě začne těšit a člověk dostane takovou trošku jako sebevědomost, takže pokračuji v tom čištění dál až do konce a už se těším na výsledek. Takže říkáte, že to zkusíte na malém kousku, pak čekáte, až to uschne, takže nepředpokládám, že byste to fénovala, abyste urychlila proces schnutí. Takže je to i časově docela náročná věc. Ano, ano. 2 centimetry, jak dlouho to schne? Chviličku? Tak oni jsou to hedvábné látky tenké, takže dejme tomu tak 2 hodiny. Tak to není zase úplně chvilička. Co děláte ty 2 hodiny? Pracuji na jiných textilích. Takže máte velkou dílnu s mnoha stoly, kde někde se čistí textilie, někde schne textilie, někde už něco vyšíváte, takhle nějak si to můžu představit. Přesně tak to je, přesně tak to je. Žiju v rodinném domku, je celkem rozlehlý, ale i přesto je malý. Na tu moji práci, abych všude se vešla a všechno si hezky rozložila tak, jak mám. Protože potom, když třeba pracuju na velikých rozměrech, jako jsou gobelíny, tapiserie, tak to člověk potřebuje místo. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Dnes s restaurátorkou textilu Helenou Kastlovou. Na svém profilu na stránkách Unie výtvarných umělců máte uvedeno: restaurování historického textilu je náročná práce. Rozrušené historické textilie nejprve musí projít fází odborného čištění a tamponování. Podle rozsahu poškození a rozrušení tkaniny se následně přistupuje ke scelení a skeletování rozrušených míst, jejich podložení a fixaci k novému podkladu, popřípadě dobarvování retuše. O tom čištění a tamponování jsme si teď povídali. Pojďme představit ty další technologie, ty další kroky, které následují. Co to všechno je přesně, jak to vypadá? Tak třeba máte textilii, která je hodně vyrudlá, ta barevnost, ale nesmí se nikdy zasahovat do originálu, čili neexistuje, že by to barvení probíhalo na té látce originální. Ale existuje taková tenoulinká textilie hedvábná, krepelínka se tomu říká. Já si ji nechávám posílat z Francie, tam je skutečně nejtenčí na světě. A tu přitónuju do toho odstínu trošičku, který by napovídal tu původní barevnost. A vlastně překrytím, protože to je tkanina velice transparentní, ta krepelínka, a když překryju ten originál, ty textilie už kolorovanou tou krepelínkou, tak nám trošičku jakoby vyobrazí tu barevnost původní toho originálu, aniž bychom přímo zasahovali do toho vlákna. Takže do toho jakoby vlákna. Našijete navrch
Ano, říká se tomu sandwich, čili je podklad, je také krepelínka, mezi tím je originál a navrch se při skeletu, je to jedním tím vláknem vytaženým z té krepelínky, se přišije kladeným stehem neviditelným vlastně po ploše, ten originál se jako zafixuje mezi tu krepelínu a říká se tomu sandwich. A tato technologie, tu jsem poznala v Anglii, kam jsem 4 roky dojížděla do královských restaurátorských ateliérů a tam takto šetrnej způsob vlastně jsem viděla poprvé a úžasná záležitost a celkový dojem potom toho restaurování je velice, velice krásný. A přitom je to vlastně záplata, když nad tím tak přemýšlím, nebo ne? Záplata, ale neviditelná. Neviditelná záplata. To zní skoro až kouzelně. Ano, takové zázraky umíme. Ale to vyžaduje citlivé, hbité, šikovné prsty a asi dobré oči. Přesně tak. Musím říct, že zaplať pánbů, oči slouží a prsty také, i když už nějaké ty klouby trošku vrznou, ale přece jenom jako ještě jsem ráda, že mohu tu práci vykonávat i v tomhle věku. Krepelínka je asi pro ty plochy, kdy potřebujete třeba na gobelínu nahradit, nevím, květinu nebo sukni na postavě nebo tak, ale ty historické cenné textilie jsou velmi často zdobené zlatem, stříbrem. Pracujete opravdu s ryzím zlatem, s ryzím stříbrem, nebo se dají někdy použít nějaké soudobé bavlnky? Tak já jsem měla to štěstí, že když jsem v 70. letech začínala u stavebního podniku Plzeň Sever, tak pan ředitel mi dal volnou ruku, abych si scháněla sama materiály. A tehdy jsem věděla, že v Dobružce vyrábějí kovová vlákna, říká se tomu leonské předivo. A když jsme tam přijeli do té Dobrušky, tak tam byla strašně ochotná paní a přinesla takovou obrovskou krabici. Když viděla, jaký mám zájem o jejich prostě příze, a tak mi dala vlastně zbytky, které už se jim nevešly do stavu, tak mi dala špulky z bylýho leonského přediva, stříbrné barvy, zlaté barvy a to ještě různých odstínů těch kovů. Některý byl jako dostará, takže když potom je doplňujete na tom originálu, tak vlastně neruší, vůbec není znát jako doplnění. I když v dnešní době už se to doplnění, jak jsem říkala, už nedělá. Takže to nebylo ryzí zlato, ryzí stříbro, ale byly to takovéhle náhražky? Vlastně základem je bavlněná nit, která je obtočena kovovým jakoby filmem a je pozlacená. Vlastně v základu je to měď, měděný jako drátek, který je pozlacený nebo postříbřen. A to jsou ty materiály, kterými se vyšívalo opravdu třeba to svatební roucho Marie Terezie, nebo ne? Tak svatební roucho Marie Terezie je opravdu ryzí stříbro. Jsou to různé lamely a pažetky a bulionky, takovéhle názvy. Prostě mají ty všechny možné druhy těch pružinek a těch lesklých destiček a dohromady to vlastně tvoří nádherný celek té výšivky. A i tím jste někdy už vyšívala, nebo ne? Vyšívala, ano. Vlastně ta výšivka se tvoří jenom na lícové straně. To kovové vlákno se neprošije do rubu. Vy vlastně máte jako horní nit tenkou nitku, kterou přichycujete na té lícové straně. Takže je to spíš nášivka? Kovový vlákno, jakoby kladený je to. A vlastně to, ten steh kladete toho kovového vlákna ve tvaru, třeba lístečku, kytičky, jak prostě potřebujete zhotovit ten daný ornament. Jak se s tím pracuje? Je to náročné nebo je to celkem jednoduché? Je to zdlouhavé. Jde to hodně pomalu, záleží taky na síle toho kovového vlákna. Je to opravdu zdlouhavá a pracná záležitost. Vy jste se tady už dotkla toho, že jste sbírala zkušenosti v Anglii, v těch restaurátorských královských dílnách.
Kde ještě jinde? Potom ještě v Abegu ve Švýcarsku, tak tam zase už je to přece jenom taková modernější jako budova a i takové jako průkopnické názory na restaurování. Takže zase člověk žasne dál, jak vlastně s ohledem zachovat tu památku, co v nejlepší, prostě jak uložením, tak restaurováním. Takže tam ty technologie jsem vlastně poznávala a souhlasím s tím dnešním krédem příliš nezasahovat do toho originálu a co nejšetrněji prostě ty památky ochraňovat různými foliemi proti UV záření a podobně. Co to jsou ty průkopnické názory na to restaurování? Je to jenom tohleto, jakým způsobem restaurovat, nebo ještě něco zajímavého, co se týče technologií, poznávání stáří těch materiálů, poznávání složení, technologických postupů a podobně? Tak to všechno je známá už věc, to se dá vlastně těmi různými přístroji i u nás vlastně zjistit, jak říkáte, to stáří a druh materiálu, o tom už jsme hovořili. Ale tady jde potom, jak dál tu památku uchovávat. Čili vynakládá se velké úsilí na restaurování textilií, je to i nákladná záležitost. A potom, co je nejdůležitější, je uložení v depozitářích nebo v muzeích i na výstavách. A vlastně se vyrábějí speciální vitríny se speciálními foliemi, aby ochránili vlastně před UV zářením tu textilii. Je daný i prostě síla ozáření, síla světla, ovzduší, aby mělo tu správnou vlhkost. To všechno už dneska řídí speciální stroje. A každé muzeum už je tím dneska tady i u nás vybavené. Dá se říct, co je největší nepřítel látky, jestli je to UV záření, prach, vlhkost, vzduch, člověk, myš? Tak nejhorší je, když ta památka ještě než se vůbec nalezne, tak třeba někde leží na půdě. A nejhorší je, jak říkáte, prach, ale i holubý trus. Co dovede ten holubý trus s tou látkou udělat? Tak vlastně holubý trus je kyselý a tu látku vlastně narušuje, rozrušuje, rozpadá, degraduje. Setkala jste se někdy s tím, že někdo na půdě opravdu na chalupě, na vesnici našel něco cenného a přinesl vám to třeba ukázat a vy jste poznala, že je to cennost? Je to tak. Přišla jedna zákaznice a našla prapor historický, ještě i s pentlema, kde byly zlatem vyšitý vlastně jména prostě těch jakoby mecenášů, kteří podporovali výrobu toho praporu. A ten prapor byl vlastně někde pod okapem, kde na něj stékala voda, železitá voda, takže rezavé skvrny, jak říkám, i ten holubý trus, prach, všechno. Takže když se toho člověk toho praporu dotknul, tak se rozpadal. Co jste s tím dělala? Jenom jste řekla, že je to vzácnost a poslala jste ji s tím do muzea, nebo jste se to ochopila, začala jste opravovat? Tak přivolala jsem ještě odborní pracovníky, kteří posoudili, zda skutečně se jedná o vzácnou věc. A když jsem byla seznámena, že stojí za to ten prapor dát dohromady, tak jsem ho převezla do svého ateliéru, kde jsem vlastně studenou parou musela to vlákno trošičku jako zjemnit, spružnit a pomalonku rozbalovat, protože ten prapor byl nabalený na žerť, tak pomalonku rozbalovat centimetr po centimetru, lehonce, prostě šetrně. Tak když už potom byl rozložený, tak jak jsem říkala, na podložky, na savý podložky, na ten stůl čistící, přesto se překryly uhelnové sítě a tamponovalo se to.
Jak to popisujete, tak mě z toho vychází, že ta paní, která to našla, byla asi docela osvícená a od vás možná vzdělaná a nerozbalila. Já, kdybych našla nějaký prapor nebo prostě nějaký kus látky na tyči, na půdě, tak první, co udělám, že to rozbalím a budu si prohlížet, co to je. Je to tak, bylo to štěstí i pro ten prapor, že ta paní se to ani nedotkla a zavolala odborníky. Takže věděla o vás, věděla, kam se obrátit. Přesně tak, přesně tak. Stává se vám to často? Stává. Stává. Ale a jsem tomu ráda. A vzácností je tam jak velké procento? Málo, hodně, 50 na 50? No, vlastně, když už mě někdo osloví, tak už vlastně ví, že ten předmět, ta textilie, že už nějakou hodnotu má. To už si třeba i zjistí od znalců soudních a tak. A nebo tuší, že dědeček se někde angažoval a mohlo by to třeba možná také souviset. Také, přesně tak. Ono vůbec portfolio vaší práce je nesmírně bohaté. Vy jste se podílela na restaurování dlouhé řady textilí. Třeba kostýmů, ve kterých hrával divadelní soubor Josefa Kajetána Tyla. Ty jsou uložené v Plzni v Národopisném muzeu. Byly tyhle kostýmy něčím odlišné od všeho ostatního? Dá se poznat na tom, když dostanete nějakou halenu, že v tom hráli herci? Tak já jsem přímo dělala pozůstalost po Kajetánu Tylovi. A to byly vlastně haleny, košile, které on sám vlastně nosil. A ty tkaniny byly většinou bavlněné, byly s potiskem. A tady byl problém, aby ten potisk nepouštěl a aby ty jednotlivé motivy při čištění se neslily dohromady barevně, takže byly zkoušky stálobarevnosti. Nebo jsem používala i fixaci jednotlivých těch prvků, třeba tam byly kytičky, tak jsem musela zafixovat takovým filmem jako voskovým a vyčistit a pak ten vosk vlastně z toho odstranit. Takže takovýmhle způsobem se potom přistupuje k tomu tištěnému, k tištěným textilím. Já si to představuju, že speciálně po té kočovné herecké společnosti musí být ty oděvy asi docela chatrné, protože v tom hodně cestovali, bylo to oblečení, které normálně nosili, pak to měli na tom jevišti, prali to na valše, kdo ví, jakých podmínkách, jak ta valcha vůbec poškodí nebo nepoškodí to oblečení. Je to potom jako křehčí, víc používané než něco jiného, jiná košile, jiná sukně, jiná halena, která se vám kdy dostala do rukou plus minus ze stejného období? Je to pravda, ty vlastně texty, oděvy, denní potřeby byly hodně namáhané a vlastně byly většinou dělány, jak říkám, bavlna, len, čili tehdy to byly levné látky. A to čištění vlastně probíhalo, nebo vůbec ta restaurace probíhala složitěji než hedvábné měšťanské oděvy. Ta dáma si třeba ty šaty vzala jednou, dvakrát a pak už je vlastně odložila. A ty jsou zachovaný vlastně v krásném stavu. Je nějaký materiál, který tomu zubu času odolává lépe? Nebo je to všechno zhruba stejné? No, tak co nejvíc podléhá degradaci je hedvábí. To vlastně při tom UV záření prostě se láme, žloutne, oxiduje. Takže to je hodně křehké. Posloucháte podcast Plzeňského kraje. Jeho hostem je Helena Kastlová z Chotíkova u Plzně, restaurátorka textilu. Jak se žena z Chotíkova dostane k oboru, jakým je restaurování textilních památek? Tak já už jsem od malička dělala, babička mě naučila takový základní háčkování a pletení a vyšívání. Ale pak jsem poznala paní Kubicovou Emilku a ta
přišla k mojí mamince a začali učit drhání. No v 70. letech drhal celý svět, co si budeme povídat. A já jsem byla tehdy asi 12 letá a tak jsem jenom koukala, jak se to maminka učí a ty uzlíky a jak se tvoří různé prostě vazby. No a když Emilka odešla, tak já jsem si sedla na maminčino místo a začala jsem pokračovat to, co maminka započala. No a když maminka viděla, že jako ta práce mi celkem jde od ruky, tak prostě Emilka už potom nechodila za mojí maminkou, ale za mnou. Učila mi i zápěstkovou technikou, což je tkaní na rámu. Už dneska zapomenutá technika. A prostě jsem propadla úplně do tajů tvoření vlastně vazby, tkaní textilu a uchvátilo mě to a ta Emilka vlastně mi doporučila potom, když jsem vycházela ze školy, Školský ústav umělecké výroby v Praze, který jsem vystudovala a tam vlastně jsem se seznámila i s oborem restaurování textilí. Je to pro vás ten dotyk té historie? Máte vztah k historii? A nebo vás to okouzlilo něčím jiným? Tak jednak i historie vás okouzlí, že vlastně, když znáte o tom člověku, který nosil tu danou textilii, znáte nějakou prostě tu událost, minulost, tak vám ten textil nepřijde tak jako cizí. A jinak samozřejmě ty památky sami o sobě jsou krásné, protože člověk stále nachází nové a nové techniky, kterými ty textilie byly zhotoveny. Máte někdy pocit, že naši předkové v něčem byli dál, než jsme my teď? Byli strašně důmyslní a nápaditý, vlastně neměli tehdy techniku, jako máme my. Všechno ty ruční práce, které vlastně známe, což je třeba paličkování, šitá krajka, výšivka, tkaní a tak dále, tak to jsou všechno řemesla, která pomalunku mizí. Mladí lidé už moc k tomu vztah dneska nemají. Spíše ty počítače a takovéhle věci. No a jak bych to zakončila? Takže máte dost následovníků? Jsou mladí lidé, kteří se chtějí učit restaurátorem textilu? Jejich hrstka, bohužel. Ale mám, vyučuji právě, zrovna mám skvělou studentku, dneska už je i pracovnice muzea ve Strakonicích a dojíždí ke mně a vlastně se učí tyto zapomenuté techniky. Já jsem několikrát už četla nebo slyšela o tom, jaký je problém vlastně, že se malé děti nevěnují hraní s různými drobnými stavebnicemi, montování čehokoliv, že ztrácejí tu jemnou motoriku. Když vás tak poslouchám, tak jemná motorika je pro vaši práci v podstatě klíčová na to, abyste dokázala navléknout tenoulinké vlákno do speciální jehly a neviditelným stehem někde s tím něco vyšívat. Setkáváte se s tím, že by ti mladí lidé měli s tímhletím problém, že třeba jsou nadšení, chtějí dělat restaurování textilu, ale chybí tyhle ty fyzické předpoklady? Ale dá se to naučit. Ta koncentrace musí být opravdu veliká a dá se to vytrénovat. A jsem ráda potěšená, když ke mně přijdou vlastně studentky, které se chtějí ještě jako vzdělávat víc a víc, tak mě to moc těší. Ale je jich bohužel málo. Ale pak, když jsou, tak dokážou dosáhnout až prostě k maximálnímu vzdělání v tom daném oboru. Čím bychom mohli případné posluchače namotivovat, aby se stali restaurátory textilu, nebo aby zatoužili stát se restaurátory textilu? V první řadě musí být talent a láska a trpělivost. Ta trpělivost, to může být někdy kámen úrazu, ne? Protože když si budu něco dělat na počítači, tak ten výsledek uvidím výrazně rychleji, než když budu restaurovat starou tapisérii. Každý člověk je jin.
Čili ten výběr je užší u těchto lidí, ale jsou. Zaplať pánbu jsou. Sníte někdy nad tou textilí, kterou restaurujete, o tom, že byste měla z něčeho takového šaty, nebo že byste takový gobelín měla pověšený doma v pokoji? A mám. Šaty nebo gobelín? Gobelín. Mám tapiserii tedy z přelomu století a tu jsem sehnala díky Marušce Mádrový. To byla bývalá ředitelka Národopisného muzea tady v Plzni. A tak, protože byla i soudní znalec, tak mi říká: Helenko, mám tady pozůstalost, pán chce prodat tapiserii. No, když jsem přijela na místo, tak tapiserie byla neviditelná, nezajímavá, špinavá, roztrhaná. Ale když potom jsem se jí ujala, když jsem jí namočila, tak vynikly ty barvy, tak honem za mokra jsem jí vyfotila. A vlastně podle té fotky jsem dělala jemnou jakoby kolorování jemné těch různých postav. No a dneska ta tapiserie už 30 let zdobí můj interiér. Co je tam za výjev? Je tam zahradní slavnost. Je to jako v podzámčí. A jsou tam masky. A když se na to zaměříte, na tu tapiserii, tak vlastně vidíte i takové ty intriky, ty různé jako pohledy těch aktérů, že jsou tam paničky, které třeba jsou prostě nedůvěřivý a jo, zase závistivý, že třeba ta druhá má hezčí šaty, pak je tam harlekín, který má černou masku a zase se hrbí a je takovej jako prostě takový zákeřnej. No prostě to tam žije na tom výjevu a v pozadí jsou muzikanti, nástroje vidíte, trumpety, loutny, takže si trošičku tu hudbu jako vyvodíte, jak to tak asi probíhala tehdy taková slavnost. Celý ten výjev je v té textilii vytkaný, vyšívaný, tištěný? Je vyšívaný, vytkaný na žakárovém stroji. Je to z přelomu století, je to bavlněnou nití. Každá ta nitka je barvená, čili není to žádný tisk, ale je to opravdu vetkávaná vazba. A proto tapiserie, že se skládá z vícero druhů vazeb. Když jste si to sama pro sebe restaurovala, bylo to jiné, než když to restaurujete třeba pro nějaké muzeum? Byl u toho minimálně jiný pocit s tím vědomím, že to bude viset tady na té stěně? Těšila jsem se na výsledek a že bude zdobit prostě interiér, takže moc jsem se na to těšila. Nepracovala jste s větší pečlivostí třeba? To ne, to je stejné. To je stejné. Jak dlouho vám to trvalo? 4 roky. A jak je to velké? 1,50 m x 2 m. To je standardní délka údržby nebo restaurování takhle velkého kousku, ten 4 rok, nebo to zabere i déle? No, někdy to zabere i déle, ale tady v tom případě zase vlastně to kolorování není až tak zdlouhavý. Tam jste používala i ještě to zacelování těch dírek, kde se to rozpadalo, nebo jste tam ty dírky ponechala? Tak dírky jsem zafixovala tím kladeným klasickým stehem, jak jsem říkala, tou krepelínkou. Ale ono ze začátku to vypadalo, jak ty nitky visely, bylo to rozvlákněné. Ale pak, když té jehličkou skrotila, vyrovnala, zafixovala tím stehem, tak vlastně to hezky splynulo a i ta práce šla hezky od ruky. Já jsem řekla slovo, že používáte speciální jehly. Vy nemáte obyčejnou jehlu, kterou vytáhnete ze šitíčka, že ne? Tak když dělám s jemnou textilií hedvábnou, tak vlastně ty jehličky jsou neuvěřitelně tenké, čili očko ani téměř nevidíte. Takže jenom tak, když se strefuju, navlíkám tu jehličku, tak vlastně jenom tuším, kde asi tak by mohlo to očko být. A pomalu někdy trvá déle navlíknout tu jehličku, než scelit prostě tu látku. A to očko má zlatou, je ze zlata, aby ta nit se netrhala. Takže to navlékáte pod nějakou lupou?
nasadím si brýle, to se přiznám. To musí být stejně zajímavý pocit mít jehlu, do které se potřebujete trefit do očka a to očko není ani vidět. Trvalo vám dlouho, než jste se to naučila? Trvalo. Jak dlouho? No tak rok. Když šijete každý nebo používáte každý den, tak rok je docela dlouhá doba na to naučit se to. To byla velká praxe. Co bych vám takhle na závěr našeho povídání měla popřát? Zdraví. Zdravé oči, zdravé ruce? Přesně tak. Zdravá záda? Od toho se to všechno odvíjí. Bolí vás záda z práce? Krční páteř. Takže já vám přeju zdravé oči, zdravou krční páteř, zdravé ruce a hodně nadšených následovníků, abyste věděla, že to restaurování textilu nezanikne jako ty textilní památky, které se nedochovaly. Velice vám děkuju. Hostem podcastu Plzeňského kraje byla tentokrát Helena Kastlová, restaurátorka textilu. Já moc děkuju, že jste si na nás udělala čas a že jste přišla a povídala nám o své práci. Bylo mi velkým potěšením. Vážení posluchači, pokud máte ve svém okolí někoho, kdo by o své práci dokázal podobně povídat, neváhejte, dejte nám o něm vědět. podcasty@plzeňsky-kraj.cz, to je e-mailová adresa, kde se na vaše e-maily těší Markéta Čekanová. Díky za to, že jste poslouchali tento podcast. Připomínáme, že všechny podcasty Plzeňského kraje najdete také na stránkách Plzeňského kraje www.plzeňsky-kraj.cz, na krajském Facebooku, YouTube nebo v Spotify, Apple podcastech a podcastech Google. Aby vám neutekly další díly, nezapomeňte nás sledovat nebo si přihlásit odběr, ať už nás sledujete nebo posloucháte kdekoliv. Těšíme se v příštím dílu naslyšenou.